Národní centrála proti organizovanému zločinu oznámila, že po třech letech odkládá vyšetřování útoku na vrbětický muniční areál. V říjnu roku 2014 stál dva lidské životy a škoda způsobená explozemi se vyšplhala na více než miliardu korun. Téma pro pořád v souvislostech, který dnes otevřeme s Jaroslavem Spurným z respektu. Dobrý den a vítejte. Dobrý den, děkuji. Dřív, než se dostaneme k vrběticím, já bych se ráda pověnovala zprávě, kterou vydal List Financial times a konkrétně to, že tajné služby v různých evropských zemích varují vlády, že Rusko plánuje sabotážní akce napříč kontinentem. Ta zpráva zní děsivě. Váš pohled na věc, z čeho vychází, jak je to nebezpečí reálné? Tak, abych řekla si, tak záleží, co si vyložíme pod pojmem napříč kontinentem. Ano. Jestli ty výbuchy budou v řadě zemí napříč kontinentem, anebo v některé zemi napříč kontinentem. Já bych se spí, spí, spíš mm -hmm. přikláněl k druhé variantě. Nemyslím si, že rusové mají dnes lidi a řekněme eh, možnosti eh, dělat nějaké časté masívní atentáty na jakékoliv eh, měkké tvrdé cíle. To asi není v jejich, v jejich silách, ale samozřejmě jejich, je politika a ta jiné služby tady k tomu, nemají mají v poslední době docela sklon používat to násilí, to zastrašování. Možná je to pokus odradit západní země od spolupráce s Ukrajinou, takže já bych to varování bral, bral vážně. Jak moc jsou ohroženi civilisté? Jak moc je to varování spíš směrem, řekněme, k nějakým vojenským cílům, strategickým cílům? Jak to čtete? A ono se vždycky strategické cíle eh, jak si napadají hůř než, než, civilní cíle. Před třemi lety jsem si nemyslel některé věci, které nakonec udělali a nepředpo, nepředpokládal, jsem takovou brutalitu, jakou jsme viděli na Ukrajině, takže v tenhle můj předpoklad může být špatný, ale nepředpokládám, že by si troufli na měkké cíle, to znamená zautočit na, nevím, na nějakou školu, na, nějakou, na, nějaký civilní objekt. Eh, to by nedávalo v žádném případě, v žádném případě smysl. Jedině, že by to kryli a a děli to na někoho jiného a chtěli to svést na Ukrajince, případně chtěli, chtěli tím vyvolat jakýsi geopolitický zmatek, třeba islámský stát, aby se odvrátila pozornost. To je taky, taky docela, je docela možné. Pokud by to byli, pokud by skutečně zautoci, zautočili na nějaké strategické cíle, pokud by se snažit napadnout nějak nějakou energetickou soustavu, nedej bože nějaké vojenské, vojenské základny, tak by to byl velký problém. Byl by velmi pravděpodobný, že to udělali rusové a hodně by mě zajímalo, jak státy, napadené státy, v případě státy na to, jak by vyreagovaly. Hmm. Říkáte, že v tomhle smyslu se ta situace z Ruska trošku mění v posledních letech. Čím je to způsobeno? tak za prvé jsou víc v koutě zásluhou své vlastní, řekněme, imperiální politiky. Čili cítí ten tlak, který se oni, zase... Ta... Oni cítí tlak, že je. tu je mm -hmm. uh, ono takové prohlášení, slavný prohlášení uh, prezidenta Putina z konce roku 2021, kdy uh, připomínal a upozorňoval, že, nebo říká, že by se měla e, světová politika rozdělení světa vrátit před rok e, 1997. To znamená, řada, že řada zemí by neměla být na to a tak dále, A, tak dále. a e, od té doby Vědí západní státy, ale ví to vlastně celý svět, že Rusko tady tohle, ten návrat Géře Sovětského svazu, myslí, myslí vážně. Oni mají podporu třeba v řadě zemí v Africe, v Jižní, v Jižní Americe, máme tu BRICS, ve kterém hrají pořád nějakou roli, je to, je, je to poměrně velké, velké nebezpečí, ale zároveň si uvědomují, že třeba Čína, která s nimi do jisté míry spolupracuje, tak není jejich opravdový spojenec. Pokud Rusové začnou nějak prohrávat, tak je Čína spolkne. Jako to je to je jasné, takže z tohohle pohledu jsou rusové trochu trochu v koutě a záleží, kam až budou chtít chtít jít. Myslím si, že hrašení jadernými zbraněmi, že to krajní pozice, mm -hmm. bychom našli ve vyjádření uh, Putina slova, který, uh, který by bral vážně v, v, v tomhle ohledu, ale. Oni to zkouší. Oni zkouší, jak jsme odvážní a čemu jsme schopni čelit a jakým způsobem jsme tomu schopni, schopni čelit. Já mám pocit, že se pořád domnívají, že Západ je slabý, že Západ je jsou země, které, které zajímá jenom komfort. A to pohodlí. myslíte, že tohle povědomí převládá i přesto, jak řekněme, ať na to nebo Evropská unie jsou jednotní třeba právě v postoji k Ukrajině a tak dále? Myslím si, že, že převládá. Možná mají strach teď z té schválené americké pomoci. Mají strach, oni vědí, že Evropa se snaží rozjet co nejvíce muniční výrobu, která by podporovala Ukrajinu. Ví se, že řada zemí ve světě ne, mimo Evropu tu munici také dodává, dodá, dodávají zbraně, že, že máme tady vlastně nové kolo podpory Ukrajiny, které je samozřejmě na, na delší dobu. A e, jako Rusové v podstatě neznají tady v tomto ohledu nic jiného, než zastrašovat, zastrašovat zastrašovat. A všechny ty kroky, které dělají, včetně těch možností, těch atentátů ve svobodném světě, tak to se vyloučit nedá. Patří do tohoto modu operandy i to, co se stalo v roce 2014 ve Vrběticích, nebo to byla trošku jiná akce? To byla trochu jiná situace, samozřejmě byla tu anexe. Krimu a Rusové věděli, že některý zbrojaři se snaží dodávat Ukrajině zbraně. Byli to většinou soukromníci, tehdy to ještě nedodávali západní země a prostě zjistili, že ve Vrběticích má zbraně bulharský obchodník Gebrev, Emil Gebrev a tak se rozhodli, že budou likvidovat ty zbraně. Oni je původně, oni měli jako jejich úmysl byl první se snažit pod rouškou obchodu se zbraněmi ty zbraně vykoupit, ale samozřejmě obchodníci se znají a když tam byl někdo nový, tak, tak nebyl zájem, tak se, tak se, rozhodli evidentně, že, že tady tyhle sklady v bývalých zemích, řekněme, sovětského impéria, že to, budou, že to budou likvidovat. Určitě byl provedený tady ten atentát ve Vrběticích, několik atentátů v Bulharsku. Takže. Očekávali tu reakci, která teda později, ale přece jen přišla? Co myslíte? Já si myslím, že, že moc neočekávali, jakože jim dal křídla ten rok 2014, kdy anex, anexe, anexe Krymu v podstatě nevyvolala e, žádnou reakci. Máme tu nějaké sankce e, z té doby, ale řada západních politiků mluvila velmi střízlivě. Putina navštěvovali, telefonovali si s ním a tak dále. A myslím si, že Putin měl, byl přesvědčený, že Západ do války nepůjde, že, že prostě tu Ukrajinu nechá, nechá na pospas. Ale nicméně stejně se snažili tu Ukrajinu oslabit tady tímto způsobem. Myslím si, že přecenili i schopnosti schopnosti GRU a podcenili schopnosti řekněme západních západních tajných služeb a západní policie tady tyhle tyhle lidi tyhle lidi odhalit. Já jsem už mluvila v úvodu o té zprávě a sice, že tady se odkládá vyšetřování. Překvapily vás tyhle ty závěry nebo jste ne, to očekával? Ne, ne, tady tohle mě. Tahle větev hmm. mě nepřekvapila, protože přece jenom aktéři, které NCOZP, NCOZ pokládá za strujice toho atentátu, tak jsou v Moskvě. Rusko v žádném případě nespolupracovalo, nereagovalo na žádost o mezinárodní pomoc, v tomhle nedovolilo je vyslechnout, nedovolilo v podstatě, žádné informace a bez toho u běžného soudu ve svobodné zemi bez těchto důkazů by to zcela jistě neprošlo. Takže my máme my máme opravdu desítky indicí, že ta akce byla akcí Gérů a té speciální skupiny, uh -huh. ale to odložení bylo zcela na místě dalo se očekávat. Mě by zajímalo vlastně... Jestli můžete nějakým způsobem shrnout, co my po těch třech letech vyšetřování a samozřejmě i té doby předtím, co můžeme vlastně s jistotou říct, co tedy víme a jestli i vás jako člověka, který se tomu dlouhodobě profesně věnuje, něco na celé téhle operaci, případně i tom následném vyšetřování a těch informací, které se nějakým způsobem dostávaly na povrch, jestli vás něco překvapilo? V průběhu času mě vlastně už nepřekvapovalo, tak moc, vlastně nejvíc mě překvapila jedna, jedna věc, která byla neuvěřitelná. Při tom vyšetřování, ještě v době, kdy se v Česku jakoby netušilo, že to byli tihle lidé, tak na tom pracovali, teda včetně respektu, novináři. A strašně mě překvapilo, jak přes některé lidi, hlavně z Belinkatu, bylo možné se dostat k informacím tady o těchto hodně utajených, zakonspirovaných ruských agentech. K číslům řadu pasů, zjistili jsme jejich, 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 čísla. A jak říkal jeden bývalý šef české rozvědky Petr Zemhan, říkal, rusové už tady v tomhle asi nejsou to, co byli kdysi. To znamená, že neumí dělat takovou tu jemnou práci, neumí si tak zakonspirovat. A o to jsou ale brutálnější, a o to jsou přímější v těch útocích. Možná Leckoho, když to takhle čte, pozoruje, napadne, jak je vůbec možné, že ve svobodné zemi můžou takhle fungovat agenti tajné služby jiné země. To je právě e, ta věc, že, že, že ti agenti cizí země tu vždycky musí mít tu svoji pá, pátou okolů. Musí tu mít spojence. My už dneska víme o panu Šapošníkovi a jeho, jeho manželce, kteří dostali české občanství, kteří se přistěhovali v roce 1991, byli to Rusové, dostali české občanství, tuším, někdy v roce 2002-2003. A to bylo to jejich zázemí. A oni mohli ještě kolem sebe ovlivňovat nějaké další lidi. V každém případě víme, a tam pravděpodobně padne obvinění pan že zemřel, zřejmě na infarkt, ale jisté to není tak v tomto no. případě, ale možná zřejmě padne obmění jeho, jeho ženy, protože během toho vyšetřování získá policie spolu s britskými partnery a s ukrajinskými partnery informace o panu Šapošníkovi, že on nepůsobil jenom v České republice, že on měl jaksi na starosti akce a nemusí to být nutně atentáty i v jiných zemích. A tohle je přesně to, co Rusové mají. Problém je ta pátá kolona. Zároveň v tu dobu, když tu byli, tak ta jejich ambasáda v Česku byla vlastně větší než Británie, byla obrovská, měli tu spoustu lidí, znali tu spoustu lidí ještě z doby okupace po 68. A tady tyhle kontakty oni uměli, uměli, využívat a oni se tu cítili celkem bezpečně. Oni tu měli, měli opravdu dobré, dobré zázemí, oni tu organizovali akce. S českými občany, s lidmi, kteří obdivovali třeba Rudou armádu a tak dále. A to je to je opravdu něco, co je, co je mohlo a zřejmě i utvrdilo v tom, že ten útok tedy můžou, můžou provést bez nějakých, řekněme, okamžitých následků. Tady ta atmosféra, velké množství akcí o občanů a tak dále. Umožňovala to teda politická situace, nebo jsme něco podcenili? Umožňovala to politická situace. Já všichni víme, že, hmm. že deset doby prezidenta Zemana bylo deset let velkého příkonu k Moskvě, že on se prohlašoval za přítele Vladimíra Putina. Hmm. Víme, že řada jeho kroků byla hodně proruský. On stačí jmenovat jenom Dukovaný, kdy skutečně prosazoval dostavbu stavbu jaderné elektrárny, což je to proč ne, ale snažili si prosadit tak, aby, aby to dostavilo, Rusko. V tom případě bychom se stali velmi energeticky závislí na Rusku a, a to byl velký problém. Myslím si, že i řekněme politické strany, které, které byly ve vládě Andreje Babiše, že Nebudu tvrdit, že byly proruské, ale zcela jistě, jak si Rusko neodmítali a třeba v sociální demokracii byly tendence. Také s Ruskem jednat. A to, to bylo politické podhoubí, kdy oni se museli cítit rus, ruští agenti jako ryba, ryba ve vodě. Opravdu ty náklonosti, kdy se pořádali na ruské ambasádě Rauty, kam zvali politiky, kam velmi rádi chodili třeba politici ze SPD, ale i ze sociální eh, demokracie, z komunistické strany. A tyhle strany v tu dobu byly, eh, byly parlamentní. To znamená, že měli spoustu informací z těch tajných jednání, z uzavřených bezpečnostních výborů, obranných výborů, kontrolních, komis tajných služeb a tak dál. A oni tihle lidé mohli možná i nechtěně na těchto rautech řadu informací vysvětlit. Prostě vypadalo to jako, že Česko je na cestě stát se nějakou, no, aspoň na čas, takovou tu třetí zemí mezi západem a, a východem. A to byla nejrychlejší cesta do náruče Ruska. Jak hodnotíte činnost tajných služeb v Terbě? Uh, velice dobře, velice dobře. Oni jako České tajné služby se dlouho hledali. Já jsem o tom psal, a takže uh, vím, co říkám. A myslím, že do roku 2010 je tam byla jistá že vnímost mezi něma uh, v některých službách se hledal ten správ, správný šéf, ale po anexi. Krymu, kdy bylo jasné, že Rusko je nebezpečí, Potom, jak se choval uh, prezident Zeman, po takové té obojakosti premiéra Babiše se ty tajné služby spojily, spolupracovaly a myslím si, že odvedli tak někdy od roku 2017 uh, opravdu výbornou práci. Stáli třeba za tím, že Dukovany byly odmítnuty už nebo byli by odmítnuty, kdyby byli v Vrbětice, stáli za řadou kroků, získali si celkem velké renomé uh, u, u spojenců, ty informace byly silné. A myslím si, že tajné služby skutečně sehrály, jak bych řek, to řekl, významnou roli v tom odklonu od Ruska i hned po Vrběticích. Já se vás na to ptám mimo jiné, protože vlastně šéfové tajných služeb byly společně s Petrem Fialou na náštěvě v Bílém době. Proběhla řada pro nás velmi důležitých schůzek. Co toto je za vzkaz pro Rusko? Tak za prvé, za to je jakýsi diplomatický úspěch. To, aby se, aby se na návštěvu Washingtonu a CIA vydali všichni tři šéfové tajných služeb, není jen tak. Znamená to jako uznání jejich práce. Samozřejmě tam nešlo jenom o diplomaci. Já si myslím, že, že Češi mají České tajné služby mají dost dobré informace o působení Rusů. Oni vědí, a nejen v Česku, oni vědí, jak to vypadá v Rakousku, jak to vypadá v dalších západních zemích a myslím si, že i tohle bylo pro Američany hodně cené. Ale myslím si, že tam bylo i hodně ocenění, řekněme, té práce kolem vrbě, vrbětic, ale hlavně po vrběticích, protože je stála tak nějak spolu s policií na začátku vyšetřování vrbětic a hodně se zasloužilo o to, že to, že to skončilo, jak to skončilo. Rozvědka, ta sice nevěděla o tom vyšetřování vůbec nic, ale v okamžiku, kdy se to dozvěděla, tak okamžitě se stavila seznamy pravděpodobných ruských agentů pod diplomatickým krytím, koho, koho vyhostit a tak dále. Reagovala v, v tom skvěle, skvěle a vojenské spravodajství samozřejmě měla pod kontrolou gérů, věděla, kdo je, kdo je, kdo a opravdu myslím, že, že v tomhle případě, kdy si ty tajné služby uvědomili to ohrožení země a spojili si to s tím atentátem, že, že ta spolupráce byla skvělá. Pane Spolny, jak moc se pro Rusy změnila situace po tom, kdy se ukázalo, kdo stojí za atest, atentáty ve Vrběticích po tom, co se spousta lidí musela vrátit zpátky hmm. do Ruska, jak moc se ta atmosféra tady naší země vůči ním změnila? No, změnila se, změnila se hodně. Zaprvé oni tady ztratili tu, tu oporu, kterou, kterou tady měli. Opravdu bez možnosti dělat takové ty akce s těmi občany, s těmi, s těmi přívrženci politiky Moskvy. To, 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 je, to je pro ně velká ztráta. To, to se snažili, jako tak se snaží ovlivňovat českou politiku v podstatě od roku 1991 a, a teď najednou neměli vůbec žádný prostor. Druhá záležitost je je ekonomická. Oni to neměli žádné velké investice ze pletpámbu, ale přece jenom tu vlastnili dva docela strategické podniky, Škodné strojírenství, které dodává, které základem know-how stavění stavby jaderných elektráren a letkunovice, což je sice nemoznáma továrna, ale třeba dodávala do Ruska ty jejich malé letouny. A tyhle firmy vdržely rusové ale okamžiku, a to nebylo hned po vrběticích, ale tam se o tom začalo jednat, na okamžiku po agresi na, na Ukrajinu se podařilo dohodnout, tak, že, se, že, se jich, že se jich zbavili. Co, co bylo hodně nebezpečné, tak v Česku bylo, on to nikdo přesně nespočítal, mezi 13 až 18 tisíci ruských firm, nebo respektive firm, které byly zaregistrovány v Česku, ale měly ruské, ruské majitele. Řada těch firm byla, byla spících a po, po, po těch vrběticích a po agresi se jejich činnost hodně, hodně utlumila. Myslím si, že, že řada těch lidí se vrátila do Ruska, prostě protože měli strach z odhalení, zjistili, že to, co by tady chtěli dělat, že, že to není možné. Opravdu ten prostor se vyčistil nebývalé. Já si vzpomínám, že jsem někdy v roce od roku 2007-2008 psal o tom, že by se měla skutečně zmenšit ruská ambasáda, hmm. že je tu zbytečně moc lidí, že, že, ti, že ti špioni nepůsobí jenom proti Česku, ale třeba proti Německu a tak dále. Tady měli takovou silnou základnu, 13 let se s tím nic nedělo. 13. se o tom opravdu hodně mluvilo a potom to najednou šlo během měsíce dvou všechno vyřídit. Máme před evropskými volbami. Jak zásadní to je pro Rusko a jak moc budou sledovat konkrétně dění u nás? Tak pro Rusko, to víme všichni, je výhodné, aby Evropská unie byla slabá a i v předchozích volbách, ale zejména v těchto volbách budou dělat všechno pro to, aby se do Evropského parlamentu dostaly strany, které jsou jim nějakým způsobem blízké, to znamená nacionalistické strany ve Francii, v Německu, nakonec i v Česku. K tomu vlastně mají dva nástroje. Za prvé tu propagandu. V Česku pořád relativně silnou pátou kolonu. Ono těch lidí není moc a nepřibývá, za první nepřibývá, ale pořád ještě jsou schopni do jisté míry ovlivňovat část populace. A druhá věc jsou kybernetické útoky, hmm. které nemusí nutně likvidovat, řekněme, fungování nemocnice nebo nějaké vojenské jednotky, ale k k při kterých se můžou dostat k řadě citlivým datům, osobním datům, a to můžou využívat, a to je jejich oblíbená práce na vydírání a tak dále. A myslím si, že to že to dělají. A upřímně řečeno, jako z té ruské propagandy a tady z těchto útoků, Mám celkem, celkem strach. myslím si, že to těma volbama zamíchá až tak moc, ale možná, možná budou schopni ovlivnit jisté procento lidí, které může být v jistý okamžik významné. A očekával byste zvýšenou aktivitu právě v tomto období? Je to reálné? Já si myslím, že je. Já si myslím, že je. Samozřejmě, když si bavím s lidma z tajných služeb, tak oni neřeknou nic tady, tady tohle, na tohle téma přímo, ale je jasné, že rusové tady v tomhle mají velké aktivity. Ale zase, ty aktivity jsou do velké míry e, omezené. My už tu máme něco, co se jmenuje obrana, které, které má vojenské spravodajství a zúčastnili jsme se v lednu akce společně s několika dalšími zem, zeměmi a, a ta akce zlikvidovala asi tisíc routrů na světě přes které se ruští hekři dostávali právě, které, kterými se snažili způsobit nějakou škodu. A, a to je akce, která těm rusům opravdu vzkázala, my jsme připraveni se bránit. A pokud budete dělat něco dál takového, tak půjdeme. A to právo likvidovat tady tyhle routery, servery a další záležitosti a tahle možnost, která se v Česku prosazovala, hodně těžko a v jiných zemích je, je běžná, tak si myslím, že to je ohromná výhoda a že, že to vzniklo dost, s předstihem před těma volbama, že to zachrání. Děkuji za váš pohled a za váš čas. Také děkuji za pozvání. Naším hostem v souvislostech byl novinář Jaroslav Spurný z respektu. Neviděnou příště.